Jedeme na Kopnou. Já jsem Vít Rakušan, to si berte. Dobrý den, jedeme na Kopnou. Musíme nahodit slovenský prezu. Keďže je to mistrovství Slovenskej republiky, tak musíme nahodit slovenský slang. Tak to vyzkoušaj. Jo. Teď jdem 2 kilometry pěšky. Strašně těšíme. Vojtí! Starec! No, jdem 2 kilometry pěšky teda. Strašně jsme úplně nahypení. A šel bych spát. Nádr Mia. Jsme tady. Co na to více povídat? On pápá chleba ve vajíčku, jo? Jsme tady. Co ví co říci? Cedula nachystaná, cedula 02 nachystaná, kamera ready a my dva nejsme ready. Máme pro závodníky naše malé miminko. Aj samolepky. Počkaj, čtyřkolka. Počkaj. Samolepky. Jo? Máme bombónik. Musíme ochutnat, jestli to není zkažené pro závodníky, nebo bychom byli neradi. Přidává 2000 koní. Máme bombónik. Samolepky. Jsou stvrdlé stehny. Takže tak. Máme málo baterky, jdem pro powerbanku. Takže tak. Právě jsme zařídili generátor energie. My vám ho ukážem. Chceš to vytáhnout? Generátor energie. Máme kabelovku. Kabelovku. Nasadíme na stojan. Kurně, tak. Zjistíme, jestli to nabíjí. Zjistíme, že to nabíjí. Píše mi maminka. Mám tvůj nos, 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 mám tvůj nos. Retard. Jak při tebe snívám. Jak se to jmenuje? Every breath you take and every move you make, every bone you break, every step you take, I'll be watching you. Mám pořád nucení mít kapsy v ruce. Ruky v kapsách, kapsy v rukách. Je strašně svědí nos, na mě mám minerálku. Co ti dala mamka? Říkám, že strašně svědí nos, protože mě mám minerálku. Tak jo, ahoj. Ahoj. Máme pišlo. Z letošní Moravy. Sau.
Kde se jde rally dneska? Až zítra. Až zítra. Zítra, dobré. Dobré. Ona ho rozhohranou na tom Pačinově. Jen. Co za to bude dít? Zítra se tu jede závod. Rally. No, tak jenom bude uzavřít. Jo. Nějak od 8. Od 8, jo? Jak tak? Jaké rally to není? Kopnat. Prosím? Kopnat. Aha. No. Tak je zítra to nebudu ukazovat, dobré. Ahoj. Jo, jo. Ahoj. To je fáro. Dobrý, pane Konče. Podepíšete mi to? Jo, čau. Dobrý Tady den. máte dech, Koho? tu tady máte závody. No ano, ano. Ahoj. Podepíšete nám to. Tak jo, díky, ahoj. Takový kocour? Já jsem vždycky kacel. Ty vole! Co jsem ti říkal? Ta kamera. Nahrává? Nahrává? Nahrává. Nech to pro sebe. Což tak, kartičky máme asi za sebou. Jasné. Také slabé to bylo. No, bylo to slabé. Jak v Setín. Předtím byl silnější. Byl. No, nebylo to nejlepší, ale pár, Ale dalo se něco to. máme, Máme málo kartiček, ale dobré kartičky. něco máme. A v pohodě, Potkali jsme Honzu Černého. náhodou úplně. Úplně nahoru seděl v autě. Tož, víš se, poštěstí, jak se poštěstí. No, tak my se teď vyhříváme, čekáme na odvoz, To má? třeba jednou dojede, Dojede. tak dojede. Teď Čekáme na toho Kolčáka. dělaj se. No. Co víc tam říct? Jsme se Já už jsem dodívali, myslel, to je ten Kolčák. teď jsme se dodívali na kvalifikaci Maďarska.
A teď už to jdem pomalu balíť a jedem. Tak čus. Když jede se rovně za Jelínka, pořád, tak tam je to tečko a tam je to... Vyletěl kurva z kopíka, to taky,